Nazdar lidi, vítám Žabák u dalšího videa. Dneska se podíváme, nebo ne, dneska už jsem jedno video točil, ale podíváme se na tank Chad Future, což je odměnový tank za Battle Pass. Stojí, myslím, že 9 těch žetonů Battle Passových, takže když odjete do Battle Pass, tak se dá úplně v pohodě jako získat. Jo. A co se, o co se jedná? Je to francouzský střední tank se zásobníkovým dělem na 4 rány, přičemž mají mezi rolem 4 rány, což je celkem dost. Dává za 390 na ránu, má celkem v pohodě průbor, asi to 9. Je to za středák, no. Podpůrný se říká, já to hraju jako útočný podle. Je celkem dost rychlej, pancí s takovej napováženou, celkem občas ten, ta věž celkem dokáže podržet ten podvozek taky občas, jako není to ne, není to neprůstřelný, to rozhodně ne. Nevozím tam skoro žádnou prémiovou munici, já ani nevím vlastně teď proč. Takový z toho trošku hodím. No to je celkem dost, jako 38 tisíc. No. A odehrál zase s ním tři bitvy, dám si point 4500. Je to velmi takový adekvátní, když tam to je 1500, což je alespoň jeden klip, tak myslím, že se to úplně v pohodě dá. Jo, jako ten tank je celkem soužitý na hraní. Je to přesně jenom takový lehčí typ, záleží taky, co mi padne za bitvy, jestli mi padnou desítky nebo sedmičky, co jako celkem záleží. Jo, tady zase 3 bitvy, 4500, to je můj aktuální damage, který si k tomu potřebuji hodit. A první bitva je na to, a jsou to osmičky Arenberg. OK, Arenberg, osmičky, Arenberg, osmičky, Arenberg, osmičky. Jsem v topu. Máme výhodu, máme sice o jednu osmičku méně jako těžkého tanku, ale máme čítejn pečko, což je jeden z podle mě nejlepších jako těžkých tanků vůbec. Byl odměnový, myslím, že za klanovky nebo za nějakou takovou akci. A podíváme se na to. Tak. Podíváme se na to, podíváme se na to. Takže, pojedu jako sem. A tady budu drzet na tuto část, můžu vidět i do města, sice ukrajově, ale můžu. Vůbec nevím, proč jsem si bral ty hashem. Teď jsem si vybral spíš jako na těžší tanky, teď se nebudu klip normální, což mají za cestu vyzat. Mám tady jeden klip hečkový. Myslím, že jsem ho v životě snad ani nepoužil, ale mám ho tady. Tak, jak vidíte, rychlost je slušná, mám jezdím 65. Myslím, že to je ani říte 60, ale já to vám budu smít, ještě tu vyberu. Teď jsem tady spotnul, ale tam. A hned jsem dolů je ráno. Tam je T95, chce pojet tudy, což znamená, že pojede tudy a já ho tady budu moc snipet. Což je pro mě dobrý. Já musím se nějakým způsobem schovat, aby mě ne. Tady je takhle to, tady můžu tady se dobře využít tyhle ty stromy, protože když člověk se vyjede takhle do toho stromu, tak jakoby vexolí. Což jsem, to jsem někdy nedávno jako celkem zjistil. Se dobře využít a au. Jo a tady je kreten a tady je takzvaný druh kretena obecného, který mi zabraňuje cestu, abych odjel. Hurá, mě baví ty vole. Ne proč, proč ty vole? Ale přímo nenávidím tyhle ty lidi, prostě celá peka. Bum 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 vole. Bum bum vole, udělám bum bum. Takže dobrý, mám 642 poškození. Mě bych měl 800, jak vidíte, pade mi totální rolovou roli. Mám 325 alfu a
vám za 300. Ono, pořád tam je za gameplay, takže já už tam jezdit nebudu. Ať si celá sežere tu pozici, mě je to jedno. Já ji hrát nebudu. Teď rovnou říkám, že tu pozici už hrát teď nebudu. Je to blbost. Toho budu, no. Teď zase jsem nasraný, protože já toho celá úplně neuvidím. On uvidí neustále mě ten skurvený lightning, který svítí a já nemůžu nic. Zase, opět. To je tady klasika, no, to je tady klasika. Vidíte, v městě toho fakt moc nevidím, kdyby byl někdo tady, tak možná. A jinak mu. Jak nic. No, takže hezky. Hezky pěkně. Je to tady hezky pošefen. Tak, výborně, první ráno minul jsem a... A samozřejmě dopnul úděl, co jiného taky čekat. Takže první bitva 998 damage, úžasný. Hrozně mě bavilo, fakt příčerně, můj tým mi hrozně pomohl, kdybych tam měl celé lighta u mě a někoho, tak bych to i vyhrál. Emil, nevím proč ujel, jo, prdele. A prostě, nádhera, úžasná první bitva. Hrozně se s tím žil. Tak neskutečně. Ne, nechci od nějakého kryté na vstup do chaty, fakt ne. Nechci do těla koumu a rotnou, ty vole, to je výborné kolonělci. Tak. Skvěle první bytu a za chvilku se vrátí, protože jsme to ze 90% šanci, že to prohrané. Chtěl jsem vám ukázat, co bych si chtěl koupit teď za ty bony. Je to nejnovější přístup v novém obchodě, co je to celkem dost, až se ho koupím, tak z něj vyjde nejspíš video a je to Lore 42. Lore je na 40, což je francouzský osmičkový středák, který byl v prvních bedničkách třeba k dispozici. Úplně první bedničky, co byly, myslím, že tak tam byl k dispozici. Markovaná nám vypadá. No tak jenom vypadá je pohyblivost, no je to rychlej prostě středáček se zásobničkovým. Jenom ten má mezi ráno, myslím, že dvě vteřině nebo tři, něco takového. Je, počkáme, až se vrátí s bitvím. Počkáme. Čekejte. To neříkejte mi, že to bude trvat tak dlouho zase. Přemýšlím, s čím bych se mohl zahrát v příštím videu, s čím naplánuju příští video. Typu, bude to třeba něco od Ruska, tak by to mohlo být třeba... Co by to mohlo být Němec? Třeba s pan za čtvrtou háčkem, já nevím, to asi jedno. S tímhletou sračkou, která se mi tady jen tak válí, asi bude válet, protože ji nějak nevyužiju. I když jí mám na 34 bitev, ale myslím, že 34 bitev za tohleto budu běc, asi nikdy neodehrám. No kdybych ten tak měl navždy, tak bych si vůbec nestěžoval na nic, ale když on takhle jenom... Jsem celkem jetej, promiňte. Tak už se vrátil konečně, ale mě zase z Ruska jsem ještě na ruce dvojka. Jsem se trochu... Tak, podíváme se, je to porážka, ano, to jsem už říkal. Měl jsem 1368, takže to je z toho hra na 1350.
Dobře, je to víc, než jsem myslel. Myslel jsem, že mám 9. Je to asi o jedno já víc. Asi mi tam prošel nějaký z těch blindů, který jsem tam hodil. Takže pěkně. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak já jsem opět v osmičkách, ale na Insku. Zbývá mi asi 3200 damage. To jsou přesně začínat dva klipy. Což by šlo dát v jedné bitvě. Vyvíjeme to dělá šlopky. Máme Kari, je to dobrý tank, jestli mi někdo napíše, že ne, tak zcelím asi. Veku, no, celkem dobrý, to je. Tady jednička, to by začalo jednička. Zajdu se jako sem. A budu tady nesnipit, ale pomáhat. Budu pomáhat, nechci říkat snipit, nerad snipím. Budu pomáhat těm lidem, kteří pokud někdo pojede tady, tak mu pomůžu zemřít. Jo, pokud tady někdo pojede, tak mu pomůže zemřít, takhle. Po většinou tady takový odvahy občas potkávám. A občas taky vůbec, jako. Hlavně se tady chviličku jako počekat. A vždycky nějaký cápek vyjede tam jako blbeček, nebo tamhle nahoře někdo tam někde je. Je tamhle. Tak to bylo. Jako táhnout se nenzice, přijímaním to, ale mohl by, pokud by jako chtěl fakt, tak by mohl zvedat sem. Ano, on už to upáže, že pojede? Ne, nepojede. Byl mi dlužníkem. A proč jsi mi dlužníkem? Proč se... Výborně. Tak on mi ho vyžral. Je úžasný ovšem. A já jsem si zrovna začal přebíjet a zrovna je tam tank, tak to mě asi pomrdejte. Měl jsem dvě rány a víc, nemám ani jednu. Teď zrovna jsem si začal přebíjet, zrovna jsem dal k tomu, že si chci přebít klip. 20, 19, 18. Dobrý jeden tým. A on mi ho zase vyžere. To je dobrý cápek, fakt. No úžasný, takže já ho jednou dingnu. A ještě mi ho vyžere ten čet. Tak já tady udělám takovou jednu zajímavou věc. Jakož se mi nechce umírat. Rád risku, co tam hodně rád risku. Pojmavý. Jsem měl BZ. Fuj, já myslím, že jsem za 800 od BZ. Možná ještě jo? Ne, dostanu. Krásno, no. Tak dobrý, dal jsem si svůj damage. Zabil jsem. A zničil mě nárazem tank Artina. Teď si o mě dal ještě poškozy? Nedělal. A... Takže Bčko, mrtvý. A Hauk, takže mám dva killy a... Ne, že by to měli vyhrát. Pokud to nevyhrajou, tak jsou fakt nubové jako za mě. To jako promiňte, ale
jestli tohle někdy vyhrajou naši. Tak, E50 kempí u nás na naší bázi. A tady blbec. Je to idiot, to není možný. Ono ringne. Tabo. To není možný. No já se fakt koukám na naší smrt. Já se... on to ještě lívne. No to ne. No my to pohájem. To není možný. Máme víc hápek, máme... semínu tanku, ale my to povolujem. A on to lívne. Ten sapek tady to mohl vyhrát, ten nám to mohl vyhrát. Tak on opustil tu základnu. No je to Čech, ty vole. My si to vyhrajem, vole. Tady oni mu zničí celý motor do piče, to není možný, to není možný. Takže jsme prohráli bitvom, nádherám. To je... to jsou kreteni, to není možný. To tady 50, vole, ta by zasloužila zavraždit normálně. Ta by normálně zasloužila zavraždit. Ty vole, to není možný. To fakt nejde to dole. Tam to bylo najisto bitva, to bylo najisto tu bitva. To nejde. Ach jo, bože. Kreteni fakt ty naši, na to koukat vždycky, to je utrpení. Kdyby nezamrdila ta skurva Arta, vole, tak bych to vyhrál jim možná, kdybych jim pomohl, ale ne, kreten ještě v 11 z báze, takže dobrý. No jednou, když je prohráli, jsme to, no, udělal kamikazy, ten Tart, já jsem udělal kamikazy. Tak je vtipný. A to je vtipný, když se nedal ani poškození, no, když možná dal si, já nevím. Ale Je to smůla, tohle bylo hodně dobře vyhraná bitva, aby to bylo a oni to prostě pomrděli. Tak, poslední hra. Damage, jestli se nepletu, no, nás byla ještě jedna rána snad asi. Bych splnil damageovi, co jsem si udělal, těch 4,5, tak mi zbyla jedna rána poslední. Takže myslím, že to v pohodě půjde a jsem úplně na první mapě, doufám, že bude dobrá strana. Ano, je dobrá strana, takže jdu sem. Jdu sem, na jistotu tam jdu. Nechal proč mě to nespomne nikdy tam. Vždycky mě se spomne tady, jakože mi chtějí naznačit mačata futura, ať si sniper sem. To mě vždycky naznačuje tady. Automaticky vždycky, když tady jsem, tak mě to vždycky hodí na tu stranu. Je, běž si sniper tam. A standard pool a UDS, který jsou... UDS by se nám tam taky hodil, ten... Na konce je. Tak ty hoděj sem, mě z ty čaty fotuj, řekl, he, ale je to podpůrný, tam oni budou chtít snipy, tak asi hodíme tam, ne, ne mě se že to občas, oni občas ty tanky rozdíl bude cít, třeba... OK. Nebo to nějaký stream sniper, ty vole? Jestli on nebude nějaký streamer to odstup, protože si mi nezdá, že by zjezdil týmu Egypt. To je jako pěkný tým. Ha, to je zhajzlý. Najel si tam a začíná snajperská odbudna bude. Tak tohle byl hnusný shot. To si musím jako říct, že tohle bylo odporný. Tohle, co tam, to nemělo padnout absolutně. Bylo to nedomířený, fakt to bylo disgusting. Odporný. Dostali to. Mě, že ten celý už neprošel to. Byla super pozice toho, protože teď to k sebi, to vás kýt.
Můžete z této pozice, můžete střílet. To je střílcem. Tady takhle na tyhle ty cápky. Zároveň můžete ale střílet tohleto, kdy vás tyhle ty cápci většinou ani neodhaví. Což většinou by byla docela dobrá výhoda. Tři, tři, dva. Teď absolutně nechápu kam. Odrazila se. To je absolutně na hovno vysílený kojí. Za to to nemůžu, že ty trány vůbec jako netrefovali tam kam by jako měly podle mě. Mížel jsem, no a teď se spawne támhle sen, to je úžasný. Já to vždycky miluju, já tam mám farmu, kterou bych už mohl zastavovat, nemusel bych ani pixelovat nic. A já řekne, teď budeš nabíjet. Takže teď si z toho vystřílel, takže v tuhle tu chvíli si budeš nabíjet. Teď úžasný, bo nádhera. Ale já nemám nabito. To sere to určitě. Tyhle ty přesně ne hry, ale tyhle ty momenty ty hry ty mě hrozně serou. Jako damage už mám splněný, ale mohl by být lepší. Mohl by být daleko lepší. Kolik mám tady probojnic? 330 probojnictví. Ne, na heatu. Soudně nechápu, kde jsem ho dingl. Nevím, jestli dingla trefila, mohla trefit klidně, ale celá klidně mohla trefit. Ta tak nemožná na tu trefu nebyla zase, no. To je, oni se bojí, jsem věc. No, z jednoho, jako jasně, nebojí. To je tam pardit, já nemám zase nabito. Tak. OK, teď už jsem asi viděl všechno. Takže teď absolutně nevím, kam mi ta rána mohla zavítnout, tak nebyl mě. Baráček mě tam sere. Já netrefil ani ten barák, blbej, to není možný. Ach jo, tam je Veka. Úžasný. Ten tank netrefil ani ten zasraný barák, do kterýho trefím. Trefí támec to. Proč? Jsem běž. Ano. Oh, oh yes. A já jsem si vyhodl. Nemám moc život. No, no a já teď se začínám postrádat celkem jako náboj. Jen píčoviny jsem dělal, prostě jenom přesně rány. To je dobrý.
Zajímá mi to. Zatím mám 16 poškození, takže můžu poškozovat z věcí jako ten, jsem už splnil. A jsem teď na... Ježiši Kriste, co jsem to si udělal. Cčko jsem zmáčkl, ne Fko. To z nějakého znamená důvodu jsem mi to začal souvat, to jsem zmáčkl Cčko, ale... Co to si spletl s Fkem, nebo nevím. Tak. Nasírací moc začíná fungovat. Jako hodně to začíná fungovat. Teď jsem si začal přebíjet. Teď v tuto chvíli. A hádej, co se stalo. Najednou se nepsal s tím rozhodu, že všude začne jíždět. Mě to je absolutně přestalo bavit. Ježiši Krista, teď se mi začal sekat, ještě hrám. Takže dámy a pánové, teď díky, jak jste viděli, sekající se, totálně bugující se, proč jdu do vody. Dobře. Vědeš. Věď. Teď nemůžu fakt mluvit, teď mi nějaký blbeček mi volá. Nevím, kdo mi teď volá, nebudu to zvedat, nezajímá mě ten člověk. Absolutně nezájem. Ne. Ne, ne a ne. Nezájem, nezajímá mě. Tak, teď jsem díky bugům, tady se viděli sekání, vlastně dneska se na 990 blbestek. Tady jsou dobrý dva nubáci. Tak jenom jeden nubák, no promiňte. Ty blbeče. Ty zhmat. Jsem v baráku. Tak z nějakého důvodu kepu. Nevím, jestli jsem to chtěl, nechtěl. Teď absolutně moje taktika, já jsem byl tam nahoře a střílil ty babečky. Místo toho jsem... Proč jsem v baráku? Proto zase kepu sám. Ten to nejde, já myslím, že to ještě nechám kepovat. Já myslím, že budu kepovat. Co zapomenu. Tak, pojď medaily, pojď medaily. Výborně, už jsem kepnul 80. Mám 85 bodů bázy. Takže... Nádhera.
Za mě pěkná bitva, mi se líbila, splnil jsem si svůj damageový limit, nebo týl, nebo nevím, jak to nazvat přesně. To bylo asi všechno, takové, jak bych řekl, že za mě se nevěděl. Většinou se najde nějaký bazicelný snipe, po většinu hry se snipe, s tím to tam tím. Teď dělá si nic moc jinýho. Jak to, že nemám medaily? Teď mám mít medaily, za to, že jsem nakepoval 80 kusů báze. Jak to, že ji nemám? Jak to, že? Tak dobrý, jen prostě. Pryč, jako. Kašu na tom, vykašu se to. Čul se lidi, to je asi... Učím se s váma, to je další zálohy přesně, teď jsem si otevěl ještě okolo na defendě. Čau, uvidíme se u dalšího videa někdy jindy. Čus.